Zdá se vám, že se svět zbláznil? Nejste sami. Poslední dobou to tak opravdu vypadá. Jsme v období, kdy vychází na povrch, co bylo skryté pod pokličkou. Mysleli jsme si, že jsme už řadu věcí překonali a ihle, ono ne. Naše civilizace udělala velký pokrok. Ve vědecké oblasti, zdravotnictví, technologií letáme do vesmíru, ale nedokážeme žít v míru, harmonii a symbioze sami se sebou, ani se zemí, bez které bychom neměli kde žít. V čemu je tedy veškerý pokrok? A je to vůbec pokrok? Soustředíme se na nepodstatné věci. Netvrdím, že materiální pokrok a rozvoj je k ničemu, ale není to to nejpodstatnější. Když totiž pokrok nestojí na dobrých základech, stane se destrukcí. Když se podíváme na systém a fungování naší společnosti a civilizace obecně, je zřejmé, že naprosto nechápeme, jaký je účel života, jaké je naše místo, jaké jsou principy života a kdo vlastně jsme. Tyto otázky jsou mimo běžný život, systémy, společnost a přitom jsou nejzásadnější. Pojem láska duchovní život, vnímání se staly okrajovou záležitostí spadající pod nějaké náboženství nebo podivnou ezoteriky. Trošku pronikají v rámci psychologie. Ita ale spíš braná jako takový doplněk po vyražení. Poslední pomoc pro ztracené jedince nebo prostředek dobití svých cílů a snaží se, pokud možno zapadnout, do racionálního a materialistického pojetí světa. Věřte mi, i na mě jsou v mnohé oblasti ezoteriky a spirituality příliš. Ale vyřešit to tak, že vše duchovní raději úplně vyloučíme nebo odsuneme na okraj, tím ničem nepomůžeme. Ruku na srdce. Všichni víme, že v hloubi toužíme po prožitku lásky, radosti, pohody a harmonie. Tak proč tyto věci nejsou na prvních místech výzkumy, vědy, vzdělávání, politiky, ekonomiky? Proč se tyto kvality berou jako něco iracionálního, nepodstatného a třeba jako projev slabosti? Osobně mi přijde, že je potřeba začít tyto hodnoty, na kterých nám opravdu záleží, vnášet do všech míst společnosti a fungování na Zemi. Setkala jsem se s názorem, že naší přirozeností je soutěživost a boj. Tak to přece v celé přírodě je. Tom bych se ráda vyjádřila ve dvou rovinách. Ta první je trochu odvážná a netvrdím, že tomu musíte věřit, ale může to být minimálně zajímavý podnět ke kontemplaci. Celý fyzický svět je v nás a tvoří jej naše vědomí. Odráží nám naše koncepty a přesvědčení. Mohlo by to tedy být i tak, že ta soutěživost a boj, který vidíme v přírodě, je také odrazem našeho přesvědčení, že to tak musí být. Pozorovaná věc se mění podle pozorovatele. Další rovině příroda, soutěživost. Jo, ale nejsme tak úplně rostliny a zvířata. Můžeme žít podle zvířecích pudů, ale taky nemusíme. Něco u nás funguje stejně, něco podobně. Mnohem se můžeme od rostlin a zvířat inspirovat. V něčem jsme ale jiní. A není to jen kapacita mozku a myšlení. Myšlení je super. Ale když není propojené, takzvaně se srdcem, nevede, jak vidíme, k moc dobrým věcem. Kdybychom opravdu chtěli a rozhodli se, jsme schopni vzájemné soužití řešit ku prospěchu vše. Dokázali bychom najít společné jádro všech náboženských ideologií a světonázorů. Hospodařit se zdroji tak, aby jich byl všude dostatek. Využít vědecký pokrok k tomu, aby jsme žili v harmonii se zemí i sebou navzájem. Tu kapacitu na to máme. Zdá se nám nemožné, aby se změnili všichni najednou, a no tak musíme jít postupně a zvládnout nějaké to tření v meziobdobí, kdy se ta většina teprve nabaluje. Ve mně věřím, že se jednou lidstvo rozhodne rozmontovat všechny zbraně a využít tu hromadu materiál jiným způsobem. Jako důsledek poznání, že boj nikam nevede. Nebo alespoň ne tam, kam chceme. Jak vidíme, zbraně nejsou funkční prevencí konfliktu. Skutečnou prevencí je naučit se řešit problémy a konflikty jiným způsobem. Ano, toto by museli udělat všichni najednou. Jsem přesvědčená, že už nyní by většina lidí na světě byla pro. Jen to nejde. Proč? Protože nevěříme, že by lidé mohli žít v míru a že nemáme moc to změnit. To, jak si lidé nyní na globální rovině rozhodují, je ve výsledku odraz nastavení společnosti, které se po staletí upevňovalo. Naše vědomí se ale vyvíjí a spousta lidí se začíná probouzet. Ale jsme ještě zachyceni ve starých strukturách. A ty nestačí jen zbořit, ale nahradit ničím novým, celá novými základy. Jen dodám, že osobně nejsem zastáncem různých alternativních teorií. Je pravda, že ten současný systém společnosti je postavený na řadě přesvědčení, která nejsou pravdivá a ku prospěchu. Ale když člověk odmítne jednu pohádku a namísto toho se chytí jiné pohádky, je to jako spláta do louže. Všechno, co nám říkají, jsou lži, je to velké spiknutí chtějí nás vyhladit prostřednictvím mléku, potravin. To všechno jsou jen další koncepty a přesvědčení. A ti, kteří je šíří, mnohdy využívají účinné manipulativní techniky. A když se na to nacítím, moc dobré energie tam nevnímám. Osobně se raději soustředím na to, v jakém světě opravdu chci žít. Pokud chceme vidět a vnímat pravdu, musíme se povznést nad všechna přesvědčení. Výjít na pomyslnou horu v našem vědomí a pohlédnout dolů a dívat se otevřeným srdcem, vnímat čirým bytím. Co svět opravdu potřebuje, je rozvinout vědomí jednoty. Každý musí začít u sebe, zároveň se ale propojovat s lidmi na celém světě, kteří se probouzí. Tak se vytvoří síť, která protkne celý svět a dá vám sílu v celkové proměně. Jednota není stejnost. Nejsme stejní a ani to nejde. Je fajn mít různé kultury, tradice a tak dále. Ale pod tím musí být vědomí, že jsme jedna rodina. I v rodině existují nějaké nezhody ale i přesto nás spojí pouto blízkosti a lásky. A to pomáhá tyto neschody řešit. Já vím, mnoho dnešních rodin tak nefunguje. I naše pojetí rodiny je tedy třeba proměnit. Žít po spolu v harmonii i přes rozdílné zvyky a názory je samozřejmě velká výzva, která je nyní před námi. O to víc se potřebujeme zaměřit a nacházet to, co je pod těmi zvyky a názory, to, co je nám společné. A každý za sebe se bude muset naučit rozlišovat, co je jen zvyk a názor, a co je pravé bytí. Jen tak můžeme najít odpověď na otázku, jak dát dohromady osobní svobodu a ohleduplnost ke svobodě druhých. Člověk je tvor učenlivý a vzdělání má velkou sílu. Co učíme děti a co je středobodem vzdělávání v průběhu celého života? Dnes jsou to hlavně fakta a praktické dovednosti k vykonávání nějaké práce. To je fajn, ale na to nejdůležitější se zapomněl. Co je podstatné pro život v pohodě a vzájemném souladu? Třeba, jak poznat sebe, zvládnout své emoce, řešit konflikty, přijmout sebe a druhé i když jsou odlišní. Schopnost spolupráce. Jak používat mysl? Stejně jako se učíme používat naše ruce a nohy svaly těla, měli bychom se učit používat i mysl: kriticky a jasně myslet, a srdce. A mnoho dalšího, o čem si myslíme, že se naučit nedá. Jak uklidnit myšlenky, jak se vypořádat s bolestí a nepříjemnými pocity. Pokud má někdo nějaký problém nebo prožil nějaké trauma, hned tyto děti i dospělé rozpoznat a pomoci jim to zvládnout. Většina lidí, co jakýmkoliv způsobem ubližují druhým, jsou v podstatě traumatizovaní jedinci. Domnívám se, že ve chvíli, kdy lidé rozvinou uvědomění, kým jsou a o čem život je, a začnou vnímat své bytí opravdové já, začneme žít v souladu s takzvaným designem stvořitele a nebude potřeba vnějších vlád a zákonů. Ale i tak bude asi nezbytná nějaká míra koordinace. A to bude nutná i do doby, než se do tohoto uvědomění dostaneme na rovině lidstva. Dnes má tento úkol na starosti politika. Z politiky se stal téměř symbol zkaženosti a odpornosti a většina lidí politikům nedůvěřuje. Je to další začarovaný kruh. Na tato místa se dostávají lidé, kteří jsou nevědomí a jde jim o vlastní prospěch nebo moc. Lidé si pak vytvoří přesvědčení, že všichni v politice jsou takoví a tento program se pak stále víc odráží i v realitě a přitahuje právě takové lidi. Vyskočit z kruhu můžeme jedině tak, že změníme svá přesvědčení a tím vytvoříme i novou realitu. Jestli je to moc těžké, můžeme i politiku jako takovou přejmenovat, třeba právě na koordinaci. A hlavně musíme změnit způsob a kritéria, podle kterých vybíráme ty. Kteří by měli naše soužití koordinovat. Nejde se dívat jen povrchně na to, co říká, co slibuje. Spousta lidí moc dobře ví, co a jak říct, aby zahráli na strunu emocí a nespokojenosti. Na to se chytá spousta lidí. je třeba především vnímat nitro a charakter člověka. Takzvaný vůdce nebo koordinátor by měl mít opravdovou lásku, moudrost, pravdomluvnost, upřímnost, zdravý rozum a vnitřní síl. A tyto vlastnosti potřebuje i každý z nás. Jasně, tyto kvality má stoprocentně rozvinuté málo kdo, ale aspoň k ním upřímně směřovat. Také je nejvyšší čas si uvědomit, že země je naším domovem. Krásným domovem. Jasně, že chceme žít v pohodlí a tvořit, ale neměli bychom přitom. Ničit krásu a život v našem domově. Proč si myslíme, že jsme nejdůležitějšími tvory na planetě? Proč se ke všemu ostatnímu živému pováme, jako by to bylo méně důležité než náš ekonomický a technologický pokrok? Naše ego a rozpínavost se trochu utrhly ze řetěz, mám někdy ten pocit. Věřím, že máme kapacitu pochopit, že největšího pokroku a hlavně štěstí dosáhneme, když budeme žít v souladu a rovnováze se zemí a jejími živými obyvateli. Proč v moderním světě Tolik lidí trpí depresemi a pocitem ztráty smyslu ze života? Upřímně, co nám přinese víc opravdové radosti? Nejnovější model telefonu nebo umělé inteligence? Nebo čistý vzduch? Jablko utržené ze stromu? Procházka v lese, kde zpívají ptáci? A čistá řeka? Ve které se můžeme svažit? Umělý svět avatarů nebo skutečná komunikace a spolupráce s ostatními? Ty největší dary nám byly dány v hojnosti a zdarma. A je na nás, abychom začali oceňovat jejich hodnotu. Tímto by nám podle mě hodně pomohl i návrat k víc lokální ekonomice. Zase je to o rovnováze. Je určitě fajn být na rovině světa nějakým způsobem propojení. V tom vědomí, že jsme jedna rodina, ve společných základních hodnotách a principech komunikovat, spolupracovat, inspirovat se, pomáhat si. Ale to funkční jádro by mělo být na lokální rovině. Pečovat o své okolí, podporovat místní ekonomiku a tzv. drobné podnikatele. Tak, aby každý měl možnost věnovat se tomu, co ho baví, co dělá nebo vyrábí s radostí a tou nejlepší energií a mohl to snadno sdílet a napíse? ostatní. A to přeji nám všem. A vím, že to dáme. Tak do toho. Každý z nás je pro změnu důležitý. Právě tam, kde je. Právě tam, kde jste.